Jdu se proběhnout tady v Brně do parku, zatímco je hokej. Stalo mi to hodně přemlouvání. Odešel jsem po asi 10 minutách, co jsme hráli s Kazachstánem, ale viděl jsem, že je to nátěr. Viděl jsem, že Plekanec dal už 2 góly, z toho jeden mu aspoň uznali, takže parádní věc. No a když se to podaří, tak v parku zastihnu Jirku Homoláče a Evu Nývltovou, takže by mě třeba mohli dát pár tipů, co zlepšit, nebo jestli se na to třeba úplně vykašlat. Já zdravím všechny příznivce dobrého běhu, který mě snažili podpořit na půlmaraton, a abyste věděli, že to beru vážně, tak je tady se mnou nejlepší běžec v Česku, v současnosti Jirka Homoláč, který se mnou dneska měl takový trénink, nebo s více lidma tady s klubem běhal, jak se jmenuje, Běžecký klub Brno. Běžecký klub Brno. Stefanikovi 22, přijďte. Je tady super trénink, jsem zjistil, takže když sem přijdete se zaregistrovat, máte tréninky prostě každý den. A já jsem to dneska zkusil a bylo to teda super náročný pro mě. Jak to hodnotíš ty, jako, protože ty jsi to vybíhal určitě jen tak, jakože pohodička, ne? No tak nebylo to pro mě nic náročného. Ten poslední okruh, jak jsme šli skoro naplno, tak to jsem si máknul. Jsi dal 2,40, si říkal. No ten... No 2,40 na kilák jsme tam běželi určitou část té trati, což je docela kalup. Dal ti co proto ten fotbalista, jak tam, nebo to bylo? No naháněl mě, ale teď jen trošku mám nabíjený ještě víc, ale byl talentovaný. Jo. A jinak co bys řekl, jako mají totiž takový sázky lidí, kteří si vysadili už na to, že vůbec poběžím, a jestli to doběhnu a potřebuje za jaký čas, tak ty jako největší profík bys měl nějaký tip odhad? Já si netroufnu tipnout čas, jaký doběhneš, ale myslím, že to doběhneš a nebude to vůbec špatné. A co bys si zlepšil, jako když jsi možná chvilkama viděl, spíš jako když už si doběhl druhý kolo ze zádu sice, ale jak to vidíš, jako co mám udělat? Tak technicky si na to dobře, jako ruce a nohy ti jdou, jen to trošku zložité. Jo, a jinak poslední otázka, jenom ty si jednou říkal asi před 2 rokama pro iDnes v rozhovoru, že když si běžel v té Geně nebo někde, že jakoby seš na to běhání, na ty dlouhé tratě jakoby moc tlustý a pomalej. Do jaký kategorie by si potom zařadil mě teda? Tak ty si na tom trošku hůř, ale to se vyběhá. Ale tak si když tak vzpomeň na mě potom, až dobře. Říkat, ale moc díky, že jsem dneska musel zatrénovat. Já taky díky. Super zážitek a moc si přeju hodně úspěchu do dalších let a ať to vyjde na další olympiádě a zaváží se krásně. Děkuji. Já dobíhám domů z tréninku s Evou a Jirkou a musím říct, že mi to hrozně moc dalo. A samozřejmě i na běh, i z běhu běžím zase zpátky domů, protože musím víc zlepšovat. A byla to velká motivace, takže díky oběma, snad to dám aspoň po ty 3 hoďky. Ještě bych chtěl říct, že jsou to lidi s velkou výdrží a s velkou vůlí, protože si myslím, že běžet maraton je vždycky po velký vůli, protože ten člověk je jakkoliv na velký profesionální úrovni, tak tam jde vždycky o tu rychlost a tu udržet nebo zvyšovat. Čím dál tím dalším desítkám kilometrů je hrozně těžký. Takže chci říct, že je to velká úcta k takovému tématu.